Tak, dobrý den, zdravím vás a vítám u nového videa, které dneska bude tak trošku na pomezí literatury a možná i mluvnice, s trochou fantazie, třeba i slohu. Doufám, že už se to tentokrát podaří v klidu natočit, protože já mám mobil umístěný na takovém taburetku, který má jakoby nožičky a pod ním je prostor, ale lehla si tam naše kočka a vždycky, když se nějak jako posune nebo začne otáčet, tak ten mobil může spadnout, už jednou spadl, takže doufám, že teď už to bude lepší. Tak, pojďme na to. Budeme se dneska zabývat několika útvary nebo žánry lidové slovesnosti, neboli takzvané ústní lidové slovesnosti, protože je to něco, co se většinou předává ústně. Takže pojďme si nejdříve říct, co to je. Jsou to nějaké příběhy, povídání a někdy jen takové průpovídky a moudra zkrátka, která se předávají z generace na generaci, aniž by tam bylo jasné, kdo to vymyslel, kdo je autorem, nikdo to prostě nezapsal, nevydal jako nějakou oficiální knihu, takže se to tak předává z úst do úst, jsem chtěla říct, ale spíše je říct z generace na generaci, už třeba po desetiletí nebo staletí a pořád to tady máme nějakým způsobem uchované. Takže řekneme si, co to je v konkrétních příkladech, tím si to lépe přiblížíme a začneme od takových opravdu kratoučkých, kterými jsou pořekadlo, rčení, přísloví anebo pranostika. Možná začnu od konce, jak jsem to teď vyjmenovala. Takže pranostika je nějaká ustálená věta většinou, nebo fráze, ale spíše věta, což jsou vlastně všechny tady tyto čtyři, které jsem vyjmenovala, ale pro každou je něco specifického. A pro pranostiku je specifické to, že se týká nějakým způsobem počasí nebo nějakého ročního období, váže se k nějakému svátku třeba a pojednává tedy o tom, jaké počasí a podnebí v té době je. Takže například by to byly pranostiky typu Kateřina na ledě, Vánoce na blátě. To znamená, většinou je taky potřeba říct, že tady u těchto útvarů typu právě přísloví nebo pořekadlo nebo jirčení a tak dále, tak nemůžeme brát většinou tu danou větu nebo frázi úplně doslovně, takže ten význam, jak ji chápeme, je trošičku přenesený, je takzvaně obrazný. To znamená, že Kateřina na blátě, to neznamená, že nějaká Kateřina jde někde po blátě, ale pardon, Kateřina na ledě, ne, že jde Kateřina po ledě, ale že když zkrátka kolem svátku Kateřiny, což je koncem listopadu, mrzne nebo je sníh, tak pravděpodobně Vánoce budou na blátě. To znamená, že tedy nemusí být nutně bláto, ale že zkrátka nebude sněžit, nebude mrznout, nebude taková ta typická zima. Což v posledních letech už je spíš typické, že na Vánoce zima není. Tak, nebo je třeba pranostika, že svatý Martin přijíždí na bílém koni, takže zase nemůžeme to vzít doslovně, ale tedy bereme to tak, že 11. listopadu už někdy padá sníh, nebo březen za kam navlezem, duben ještě tam budem, tak to znamená, že březen bývá ještě chladný měsíc a duben ku podivu taky a spousta dalších, takže často se to váží k nějakému měsíci, k nějakému svátku, k nějakému období v roce. To je pranostika. Dalším tady z této série je přísloví. Zase nějaká ustálená věta, která má zase trošku přenesený význam a tentokrát to specifikum je, že v sobě obsahuje nějakou moudrost, takže nějaké poučení, často je to nějaké morální ponaučení, zase tedy právě předávané z generace na generaci. Takže klasická česká přísloví, jak se do lesa volá, tak se z lesa ozývá. Zase je to obrazné, nemůžeme to brát doslovně, ale trošku metaforicky. To znamená, jak se k někomu chováme, tak se on bude chovat k nám a podobně. Nebo kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá. Nebo pícha předchází pád. Nebo tak dlouho se chodí se džbánem pro vodu, až se ucho utrhne. A další, tak to je přísloví, obsahuje moudrost, poučení. No a potom máme pořekadlo a rčení. Ty k sobě mají docela blízko, až na to, že rčení většinou bývá opravdu jenom nějaká fráze, nějaká skupinka slov, ale pořekadlo už je zase celá věta, nebo někdy jsou větí. No a pořekadlo často popisuje nějakou lidskou vlastnost třeba, nebo charakter. No a takovým příkladem tedy rčení by bylo třeba, vždycky je tam jádrem sloveso, ale jinak jako nemusí to být celá věta, dá se to různě použít v různých větách, různě vytěsovat a tak dále. Takže třeba mít obě ruce levé, takže řekneme o někom, jeda, ten je nešika, ten má obě ruce levé, takže jsme tam použili to rčení jenom v části tady toho souvětí. Nebo například házet hrách na zeď, takže já to nemám zapotřebí tady, abych házela hrách na zeď. Nebo házet perly sviním, takové v podstatě rčení, které tady pochází, no chtěla jsem říct, že pochází z Bible, ale možná i v Bibli jenom použito a pocházelo už dříve od někud jinut. Takže to je rčení a pořekadlo tedy velice blízké.
No a potom bychom ještě mohli tady do těch kratších útvarů, i když už trošilinku delší, už to není jenom většinou jedna věta, i když někdy ano, tak bychom tam mohli zařadit hádanku. Samozřejmě hádanka je opravdu takový široký žánr a můžeme si hádanky úplně vymýšlet, máme hádanky různé třeba detektivní, úplně složité, máme nějaké vizuální hádanky nebo naopak matematické, ale pak existují hádanky, takové ty fakt jako staré, předávané zase z mnoha generací na mnoho generací, co jsem říkala, teda zajímavě, no zkrátka z generace na generaci, nechci to akorát pořád opakovat. A to jsou takové ty, jako třeba leze po železe, nedá pokoj, až tam vleze. Velice často jsou nejenom hádanky, ale i jsme si třeba mohli všimnout u pranostik a dalších, že se to docela často rýmuje, nebo někdy rýmuje, takže to je lépe zapamatovatelné. Takže leze po železe, nedá pokoj, až tam vleze, je klíč například. A takové ty fakt jako klasické, jednoduché a často rýmované hádanky jsou taky součástí právě lidové slovesnosti. No a potom, když už bychom se podívali na delší útvary, tak abychom to měli trošku ucelené, tak si tady můžeme zmínit ještě třeba pověst a pohádku. O pohádce určitě toho víme všichni mnoho, známe spoustu příkladů. V pohádce jde o to, že je to nějaký příběh, už trošičku delší, už to není jenom takových nějakých pár větiček nebo jedna větička, ale je to normálně vyprávění, které má určité typické znaky, končí dobře. Často se tam vyskytují nějaké symboly a taky taková symbolická kouzelná čísla, to znamená třeba za sedmé rohorami nebo král měl tři dcery a podobně. A vystupují tam takové typické pohádkové postavy, jako třeba princezny, králové, ale taky nadpřirozené osoby, nebo nadpřirozené postavy, čarodejnice, černokněžníci a nevím co, anebo taky třeba zvířata, která mají lidské vlastnosti, nebo různá kouzla a tak podobně. Není to samozřejmě nutné, ale velice často to tak je. No a pohádky tedy taky, spousta z nich se předává ústně lidovou slovesností. Některé z nich pak už byly zapsány a třeba i trošku jako přepracovány nebo zaktualizovány velice známými českými autory. Třeba se tomuto věnovala Božena Němcová v 19. století, anebo Karel Jaromír Erben, to byly takový takzvaní sběratelé pohádek a přepisovali je. A nebo, když bychom se podívali do cizích zemí, tak třeba bratří Grimmové z Německa. Pro jejich pohádky je teda typická i určitá drastičnost a ne vždycky dobrý konec, takže i s tím se musí počítat. No a to se teda bavíme o lidové pohádce, takže zase to, co nevíme, kdo ji kdy vymyslel, už se traduje velice dlouho, ale potom existuje taky pohádka takzvaná umělá, to je vlastně protipol, a to znamená, že tam už autora známe, že zkrátka někdo napsal knihu pohádek a víme, kdo to je, jsou to pohádky vymyšlené konkrétním člověkem. A takovými pohádkáři jsou třeba zase z 19. století Hans Christian Andersen, určitě znáte, dánský autor, třeba Malé mořské víly, kdo jste byli v Kodani, tak jste tam určitě viděli její známou sochu. A nebo původem irský autor, působící v Británii, Oscar Wilde a jeho pohádky, přičemž oba tyto autoři, zrovna které jsem jmenovala, tak velice často psali pohádky takové hodně smutné, pochmurné a se smutným koncem, ale jsou taky velice poetické a krásné. No a nebo i v současnosti vlastně píšou někteří autoři pohádky, třeba mě napadá, že Michal Vývek, vím, že napsal nějaké pohádky pro unavené rodiče, nebo nějaké jiné rodiče, už nevím, jak to nazval, anebo třeba v poslední době Kovy, slavný youtuber, napsal nebo vydal pohádky, které se jmenují e-pohádky a jsou takové hodně jako zmodernizované. Takže to je pohádka, no a posledním žánrem je pověst a na té je typické, zase je to nějaké takové trošičku další vyprávění, které se obrací do historie a většinou popisuje buď to třeba původ názvu nějakého místa, nebo třeba i založení nějakého města nebo nějakou jinou historickou událost. A pro pověst je typické, že má pravdivé jádro, ale kolem už se to tím právě předáváním z generace na generaci natolik obrousilo, že některé věci se vypustily, některé si někdo zapamatoval jinak, pozměnil je, některé zase přidal, že vlastně už je tam tolik té omáčky, která je smyšlená, že už nevíme, čemu všemu tam můžeme věřit. Většinou tam nějaký základ pravdivý je, ale je to samozřejmě hodně upravené, takže z pověsti taky můžou v podstatě sedít nad přirozené věci nebo zcela iracionální, ale něco pravdivého tam je. Takže každý se vybaví třeba pověst o kněžně Libuši a jejím věštění o Praze a její slávě, nebo třeba pověst o Šemíkovi a Horimírovi, kteří skočili z Vyšehradu
ze skály. Ze skály. Takže přežili to, takže to je taky právě takové tedy nadpřirozené a tak dále. Takže co tady dneska zaznělo, ať si to zhrneme, několik útvarů ústní lidové slovesnosti, nejdříve ty úplně kratoučké, přísloví, pranostika, pořekadlo, rčení, hádanka, trošičku někdy delší, a potom pohádka a pověst z těch ještě delších. A asi bychom našli ještě další útvary, ale pro dnešek je to všechno.